Takže co se týče psa, podle mého úsudku, když to srovnám s trakrem, tak ten pes mohl být o trošku menší. Aspoň tak, o trošku menší. Jenom o malinko menší mohl být, nebo větší, teda, nebo je to stejná velikost, nevím. Nevím, nějak jsem ve filmu tomuhle nevěnoval moc pozornost. Co se ale jinak týče samotného psa, tak já si myslím o něm, že je detailní. Co se týče tedy samotného psa a samotných detailů, tak co mě mile překvapilo, tak konečně jsem narazil, kromě tedy Falconera, ale konečně jsem narazil taky na nějakou figurku. Docela jsem se bál, když jsem viděl, jak je balen, že je tam úplně slisovaný do té krabice. Takže jsem se bál, aby se mohl vůbec jakž takž nějak rozhýbal. A ty klouby docela šly nádherně s nimi hýbat. Co se týče jako téhle pózy, tak si myslím o té póze, že se celkem i povedla. Že to tak vyznačuje toho predatorského psa. A co ještě bych tak mohl říct. Co se týče jinak tedy detailů, tak detaily jsou velmi uchvatné. Ano. A co se týče tedy těch klů na trakrově masce, tak si myslím, že to je asi tady z těch postranních klů, co má tady ten pes tlamy. Podle tvaru bych řekl, že to jsou přesně ony. A co se týče jinak tedy samotné postavičky psa. Takže je taková spíš hodně tmavě hnědá a hodně tmavě zelená. Tady má jakousi šediny, šeď nebo na fialověle. Půl se jde samozřejmě otvírat a zavírat, tak jako to píšou na krabici. A takže tady má ještě nějaké ty, tohle asi kustky nebudou, to budou spíš nějaké chloupky nebo něco takového. Tady má samozřejmě už kosti taky, jsou z nějaké gumy. Aspoň tyhlety. Aspoň teda tady ten tady. Z té druhé strany nějak moc ne. Nějaké ty drápy na nohách, tady také nějaké výrůstky. A co se týče tedy jeho ohebnosti, že se podíváme na ohebnost. Jinak tady má oči a tady asi nějaké nozdry. Jedné zvětšené a jedné takové malý. Co se týče, tak detailnost zubu je velmi uchvatná také. Tak. Zakrnělý ocásek. Tady takový pohublý a tady takový svalnatý. Tady. Tak a teď se podíváme tedy na ohebnost. Takže krkem může hýbat jenom do stran a hlavou tu může jenom otáčet. Jak s ní pohybovat extra nejde. Ale potom trupem. A nohama. To může takhle. Potom v tomhletom kloubu. Potom samozřejmě v tom jakoby kotníkovém. A zadní nohou to je to samý. Skoro. Takže takhle. A potom s tím kolení a tady ještě nějaký kloub. A potom samozřejmě i tímhle dalším. Velmi se vyjímá v mé sbírce predátorů, které
Zatím mám tu menší. A zatím tedy komplet třetí díl. Uvidíme, jak se mi bude chtít a třeba budu mít i komplet druhý a první díl komplet, protože co jsem četl na stránkách NECA, tak NECA vydá Dače ve dvou verzích ze závěrečného boje a klasického Dače. Teď má predátorský pesek jakousi takovou pózu. Ještě jednou. Tak, to by bylo tedy k predátorskému psu asi tak všechno. A pokud to někde uvidíte, tak rozhodně jděte do něj, ale mějte už něco takového připraveného. Jako vodítko, pokud byste tedy chtěli i se vystavit taky jako trackerovi na vodítko. Tak, co bych ještě tady chtěl na závěr, že tohle je komplet sbírka Predátorů z filmu Predátoři. Klasikové Falconer se sokolem, Berserker Tracker s pesem a Berserker bez masky. Ahoj.